Hostomost má novou atrakci. Jde o zajištěnou lezeckou cestu ve skále pod hradem Hněvín, takzvanou feratu. Po instruktáži lezecké skupiny městské policie výstup absolvoval náměstek primátora Marek Hrvol. Já jsem z toho nadšený, já jsem velmi rád, že jsem si to dneska mohl vyzkoušet, byť jsem tedy velmi amatérský lezec a dneska mi museli ukazovat k tomu vlastně všechno výstroj, vybavení, ale myslím si, že to je nová atrakce na Hněvíně, který pozvedne tady celé to místo a moc jsem si to užil. Ferata je jednosměrná. Lesce dovede od staré vodárny k jeskyni pod hradem. Má dvě cesty, lehčí označovanou jako A a těžší Bčko. Návštěvníci jsou povinni dodržovat návštěvní a provozní řád. Určitě by návštěvníci měli v první řadě dbát na svoji bezpečnost, to znamená nechodit na feratu zamokrá, v zimě, zkrátka kdy ty kameny budou kluzký. Druhá zásadní věc je, že vstup na feratu je povolen pouze v odpovídajícím vybavení. To znamená, že musíte mít vlastní kvalitní, plně funkční a certifikovanou feratovou výstroj. Za minimální vybavení se považuje pevná obuv, feratový úvazek, feratový set s tlumičem pádu, ochranná přilba a lezecké rukavice. Další povinnosti a zakázané činnosti jsou součástí návštěvního a provozního řádu. K jeskyni se lze dostat i druhou stranou, od vyhlídky nad souší. Na lepším přístupu, který již můžete absolvovat i bez speciálního vybavení, se ještě pracuje. Kromě těch samotných ferat chceme dál revitalizovat to území směrem k jeskyni na Hněvíně. Především se chceme teď zaměřit na ten přístup do té jeskyně jako takové, znamená chceme tam udělat nějakou terasu a ještě směrem do jeskyně chceme udělat schodnice, aby ten přístup byl opravdu pro ty návštěvníky komfortnější. Tak jak se vám líbí nové zpřístupnění jeskyně na Hněvíně?